Dochované známky o historii našeho mlýna jsou z poloviny 16. století. Já jsem získala mlýn v rámci dědictví, mám ho po svém dědečkovi. Dědeček byl vlastně poslední mlynář. Tak jsme vlastně začali s rekonstrukcí úplně od začátku, ještě tady vlastně nebyla kanalizace, voda, elektrika v zoufalém stavu, takže opravdu do poslední chvíle se chodilo na kadibudku, na hnojiště a bylo to oproštěno od jakýchkoliv civilizačních zásahů, což možná byl právě ten ideální motor toho, že jsme vlastně dochovali ten mlýn při té rekonstrukci v tom původním stavu. Na našem mlýně se dochovaly tři provozy. Je tady provoz toho klasického mletí, je tady pila, katr, takzvaná jednuška, takže jeden list a tlačidla na lněný olej. Samozřejmě ta rekonstrukce musela začít tím, aby nepršelo do chalupy, takže se řešily střechy, řešily se statické věci, takže veškerý kamenný zdi, které byly v podstatě bez malty, byly rozbourány. Loni jsme dělali kolo, což jsme teda ani nedoufali, že se k tomuhle někdy dostaneme, protože musím říct, že velmi velkoryse nám v podstatě každý rok pomohl nějaký dotační program. Díky těm dotacím jsme to prostě dostali do stavu, v kterým to je, protože jsou tady jakoby technologie nebo místa, které bychom prostě stavebně vůbec neřešili. A chtěla bych poděkovat jakoby výbornému přístupu vůbec památkářů, protože nebejt jich, tak bychom to prostě pojeli úplně jinak. A oni nám jako dokázali vysvětlit a velmi jakoby efektivně pomoct v tom, aby jsme to udělali tak, jak to teď jako vidíte.